Na přelomu ledna a února jsme se byli podívat spolu s vedením teplárenské společnosti na střední škole technické ve Velebudicích v Mostě. Zajímalo nás, jakým způsobem byl využit finanční dár, který byl škole z její strany poskytnut. Celou situaci zhodnotil ředitel školy jako velice úspěšnou spolupráci a řekl nám více podrobností o střední škole. Kolik máte vlastně žáků? Podle zahajovacího výkazu ze září máme 930 žáků denního studia. Jaká je vlastně spádová oblast? Spádová oblast to je podle oborů, ale když bych to měl jak jaksi globálně, tak v podstatě nejvíce žáků je z Mostecka, ale další spádové oblasti jsou Žatecko, Lounsko, Teplicko, Chomutovsko a některé žáky máme i z jiných regionů. Teď se nacházíme zrovna na obytovně nebo respektive na internátě žáků. Proč vlastně tady jsme? No tak jsme tady proto, protože my domov mládeže neustále vylepšujeme, to znamená, aby žáci měli komfort pro svoje bydlení tady a k tomu nám pomáhá firma Teplárenská most. Dostali jste dár od Teplárenské, jakým způsobem jste tohoto daru využili? A my jsme ho použili právě na to, co jsem hovořil z začátku, na vybavení domova mládeže. Nakoupili jsme nábytkové vybavení, konkrétně 80 válent s úložným prostorem, a 80 madrací. Je tady předpoklad, že třeba teplárenská bude mít zaměstnance z řad vašich studentů? Tak zcela určitě. Samozřejmě, že všechny firmy, které s náma spolupracují, mají možnost si spolu s námi vychovat žáky pro jejich budoucí pracoviště. Ředitel dárcovské společnosti nám představil základní myšlenky podpory školství na Mostecku a způsob financování těchto aktivit. Pane řediteli, proč jste se rozhodli poskytnout dár do školství? Má to jednoduchou pointu, protože školství je pro nás velice důležité vzhledem k tomu, v jakém regionu jsme a jak je to tady s nezaměstnaností a zhledání nových zaměstnanců. Myslíme si, že investice a podpora pro nás je to investice, ale pro školy je to podpora. Školství znamená příliv nových studentů a pro nás to znamená taky příliv nových pracovníků. Tohle je finanční dar, který jste poskytli vlastně v rámci loňského roku. Předpokládáte, že v takovémto trendu budete pokračovat i nadále? Ano, předpokládáme, protože ta situace se nelepší a vidíme, že i ty slabší ručníky, dětí, nám nedávají dostatek pracovníků, takže předpokládáme, že budeme podporovat školy v tomto regionu i v budoucnosti. Jaké finance vlastně, jaké finanční prostředky na takovéto dary používáte? Tak naše společnost, která dodává zejména teplo a teplou vodu do domácností a do firm tady v regionu, tak. Vedle této hlavní činnosti ještě poskytujeme služby našim zákazníkům, ať jsou to technické nebo, nebo jakési pronájem určitých nemovitostí, které máme po mostě. A z těchto prostředků my máme možnost financovat tady tu podporu toho regionu, protože samozřejmě tato podpora se nelze, nemůže započítávat do ceny tepla a proto hledáme jakékoliv možný jiné způsoby, jak podpořit tento region. Tak